Ahoj, lidé dobří. Budu dělat ovocný dort. A na ten potřebuju nejprve do spodu piškotový korpus, ale nízký, ne vysoký. Tak ho udělám jenom ze tří vajíček. Dva. A tři. A přidám 3 lžíce cukru. Jednou. Dvakrát. Třikrát. A vyšlehám. Když mám vyšleháno do takovéhle pěkně husté světlé pěny, tak budu po lžících přidávat moukou celkem 3 lžíce. Tak tohle je první lžíce a pak ještě 2. Těstíčko jsme si nalili do formy. Trouba je předehřátá na 180 stupňů. Péct bychom měli 15 minut. Tak, náš korpus je venku. Povinná zkouška, ale... Jednou v nějakém pořadu jeden pán prohlásil, že pozná hotové upečené pečivo podle vůně. Na mě se to v některých případech dneska už daří taky, speciálně u toho korpusu. Už jsem to poznala, než jsem do něj píchla. Tak, já nevím, mimo záběr nebo co. Tak, korpus je upečen, v troubě byl na 180, přesně 20 minut. Přikraju, nechám vystydnout. Korpus nám pěkně vystydnul, tak si ho potřeme marmaškou. Pěkně si tu marmošku hezky rozetřeme po celé ploše. Tak, na marmošku jsme si vyskládali banány a teď si uvaříme puding a zalejem to všechno pudinkem. Tak. Banány jsem zalila pudinkem, vanilkovým, klidně by mohl být i banánový, ale dala jsem vanilkovej. Teď to musí vystydnout, pak to dám do lednice, aby to pořádně zatuhlo a mezi tím si připravím želatinu. Tady jsem si podle návodu připravila želatinu. Já si vybrala tuhle
A jak říkám, podle návodu, protože těch želatin je velká spousta. A záleží na tom, jakou si vyberete, dortovou nebo tuhle tu univerzální, ta je i na sladko, i na slano, nebo jsou tam agary, nebo já nevím, jaký ještě, ale opravdu je toho moc. Takže podle toho, co si vyberete, se musíte řídit návodem na zadní straně. Tak. A ta želatina, to potom už je podobný u všech, nebo u většiny, nechat schladnout a až teprve pozorujeme, že už začíná želírovat, teprve potom dát na dort. Teplou ne. Musí se nechat schladnout a jak říkám, když uvidíme, že už to má snahu želírovat, šup s tím na dort. Tak, dort jsem vyndala z lednice. Želatina už je studená, už je to jen pár kroků před tím, aby stuhla. Tak opatrně. Ji vyleju na náš dort. Hotovo. Želatina je na dortu a jdeme do lednice. Tak a tady je náš banánový dort s pudinkem a želatinou. Akorát vám ho neukážu rozkrojený, protože bude rozkrojen až o víkendu, zítra nebo pozítří. No, tak až bude potom rozkrojený, tak ukážu kousek, jak to vypadá. Teď bohužel jenom takhle v celku. Tak lidé dobří, mějte se pěkně a ahoj!